Právě stojíme v Novém Veselí před domem, ve kterém žije se svojí rodinou paní Marie Žilová a také s rodinou své dcery Evy Jurmanové. V tomto domě provozuje paní Marie svého celoživotního koníčka, kterým je šití a vyšívání. První moje ruční práce byla vlastně pletení. Absolvovala jsem střední všeobecně vzdělávací školu a šla jsem na knihovnictví a tam hlavním úkolem bylo číst a vzdělávat se v literatuře. No ale když jsem se vdala, tak se mě narodil syn a já jsem byla dlouhodobě nemocná, ležela jsem v nemocnici a tam jsem se vrátila vlastně k výšivce. Začala jsem vyšívat a protože můj manžel je ze Slovenska, tak mě dovezl ukázku slovenské výšivky a já jsem začala vyšívat halátkování. No a moje maminka teda vyšívala taky, protože měla školský ústav ve Vídni a jako památku po ní mi zbyla tato její vyšívaná kabelka. No a maminka ji často nosila, když chodila třeba do divadla. Od roku 1997 se paní Marie se svou dcerou Evou věnují společnému zájmu a koníčku, kterým je šití zmenšených replik krojů na panenky. První panenku, kterou vytvořili, byla v horáckém kroji a vytvořili podle předlohy Vratislava Bělíka. Poté následovali další panenky v krojích z Horácka a Podhorácka. Na ně potom navazovali i složitější kroje, například kroj litomyšlský, mladoboleslavský nebo kyjovský. Ve své činnosti se neomezují pouze na znalosti a zkušenosti, které získávají především z literatury, ale využívají i spolupráce s odbornými institucemi a odbornými pracovníky, jako je například paní Broňa Milá, Jarmila Víznerová, Věra Kovářů, Jan Kuča nebo Dagmar Jurčíková. Tahle keramická panenka je úplně obyčejná. Ty panenky mají teda vlasy vždycky na ofinu nebo většinou na ofinu ostříhané a to se nikdy dřív nenosilo. Každá panenka, na kterou my děláme kroj, tak musí ten střih být jiný. A když už máme panenku teda připravenou, máme ji učesanou, tak teprve potom se můžu domlouvat, co na tu panenku budeme stavět za kroj. Než se dám do nějakého kroje, tak musím prvně studovat. Hanáckých krojů je několik druhů a my jsme si vybrali olomoucký kroj. Samozřejmě panenka je 4x až 5x menší, než je člověk. Kroj musí být také 5x menší. Tohle je třeba kousíček výšivky, která se používá právě tady na těch rukávcích. Tak nejprve, když tu panenku chceme obléci, tak se musíme podívat na to, co je nejdůležitější, k čemu už potom se nemůžeme vrátit, nebo aby jsme nepoškodili ty věci, které na tu panenku potom oblečeme. Toto je cudná košilka. Ta košilka byla těsně na tělo a je to součást rubáče. A přes tadyhle tu košilku dávají hanáci rukávce. Hanácký kroj je jeden z nejsložitějších krojů. To tady ty horácké kroje proti tomu jsou jako velice jednoduché. A teprve, když mám střih, tak můžu stříhat do látky, která může být u hanáckého kroje buď brokát, nebo samet, nebo tkanina. Oděvní, taková jako sukno. Paní Žilová se svou dcerou Evou vytvořili během své dlouholeté činnosti celkem na 300 panenek, které vystavují na četných výstavách v rámci celé České republiky. Paní Marie Žilová vede bohatou dokumentační činnost, zpracovává podklady ke krojům, zhromažďuje materiálovou základnu. Využívá striktně původní materiály a ruční práci, ručně vyrábějí obuv. Při své práci využívá předkreslení a šití na zkoušku a drží se zásady, když nemám ke kroji dostatek podkladu a materiálu, tak jej nešiji. Já mám ráda Horácko jako svůj kraj. Mám ráda i Hanou, ale mám ráda všechny kroje, které v této republice vznikly. Ale pro mě prostě dominantou je kroj, který je dlouhý,
a který má bílou zástěru. A mezi něj patří i litomyšlský kroj. Vidíme, že ta panenka má nádherně zapracované vlasy, má účes, kde jsou třeslice, výrobek mého muže. Panenka má na sobě bílou zástěru, na které je uzlíčková technika, a co je pro nás charakteristické, pro celou Vysočinu je strom života, který je na té panence zobrazen. A když se na ní podíváte, tak vidíte, že je to opravdu panenka, která je taková nosná, krásná, klidná, taková staročeská mařenka.